Ahoj, vítejte na knižním banketu. Tohle video bude moje únorové shrnutí četby, ale protože tady máme jenom 4 kousky, tak aby to nebylo moc krátké, tak si k tomu přidáme i jeden takový bůhhaul. Důvod je ten, že jsem nedávno navštívila festival knižní v Ostravě a přinesla jsem si odtamtud několik pár knížek, přestože jsem tvrdila, že až tak moc nakupovat nebudu, no znáte mě, úplně se to nepovedlo. Takže jo, je potřeba si aspoň občas udělat radost, doplnit zásoby, podívat se, co je nového. Zkrátka, dáme si moje 4 knihy z února a pak se vrhneme tady na tuhletu hromádku. Z o nich 4 knih budou 2 audioknihy a 1 komiks, takže to bude vlastně docela rychlovka. První audioknihou, kterou jsem v únoru doposlouchala, byla Posmrtná predace od Viléma Koupka. Načetlý Martin Stránský vydává Tembr. Dobrá kombinace, jako samozřejmě všude, kde vidíte jméno Martin Stránský, tak si můžete být jistí, že to nebude, no když ne skvělý, tak to minimálně nebude katastrofa. A co se Viléma Koupka týče, tak pokud jste třeba četli některou z jeho předchozích knih, tak víte, že umí mít poměrně drsný smysl pro humor. No a Posmrtná predace je velmi zvláštní noárová detektivka. Není to tak úplně fantastika, ale řekněme na pomezí. Nacházíme se v relativně nepříliš vzdálené budoucnosti a lidi, jako jsem já třeba, tak v té době už jsou staří, řekněme hodně staří, ale zase ne tak, aby byli mrtví. Zároveň v té době technologie umožňuje prodlužovat život, takže v podstatě mileniálové jsou staříci, no a aby neotravovali zbytek populace a žili si tak jako po svým, tak se odstěhovali do speciálních takových kolonií. No a náš hrdina dostane za úkol najít v téhleté kolonii jednoho konkrétního člověka. Původně ho měl zabít, ale nakonec se to celé vyvrbí ještě trošičku jinak. To si musíte přečíst nebo zaposlouchat se do této knihy. A já vám to můžu vřele doporučit. A to i pokud jste od Viléma Koupka zatím nic nečetli, protože tahleta knížka je, ano, jsou tam smrti a i docela něco explicitně popsáno, ale není to vyloženě jako drastiárna. Je to taková ta noárová detektivka, kdy ten detektiv opravdu jde krok za krokem v rámci toho případu, sbírá důkazy, shromažďuje, dělá další krok, hledá si spojence a tak dále. Ten hlavní hrdina je správně noárový v tom, že prostě chlastá první ligu. A autor je skvělý i v tom, že si dělá srandu ze všeho možného, z front na výprodejové zboží a z toho, že dědoušci na elektrických tříkolkách totálně ucpou dopravu, když se chtějí dostat do supermarketu ve čtvrtek ráno. Nebo je tam prostě bod, který má hlášky jenom jako komunistické, je to taková parafráze na Terminátora, ale prostě který chrlí komunistická hesla. Takové prostě fajn momenty, takže já jsem si tuhle tu knihu hodně užila, plus samozřejmě hlas Martina Stránského, takže za mě jako tohle byla velká dobrá odpočinková věc. Takže Posmrtnou predaci Viléma Koupka rozhodně doporučuju. Jedinou papírovou knihu, kterou jsem v měsíci únoru dočetla, tak to byla Cesta na sever od Virginie Grimaldi. Je to knížka, kterou už před pár lety doporučovala knihovnice Hanka z pražské knihovny a já jsem se k ní dostala vlastně až teď a zároveň jsem měla, řekněme, motivaci výpůjční lhůtou v knihovně, takže jsem ji prostě dočetla. Dočetla jsem ji za, řekněme, prodloužený víkend, takže v tomto smyslu super. Ta knížka je skvělá v tom, že má krátké kapitoly, takže si řeknete ještě jednu a nakonec je jich to ještě 5, protože prostě to ocípá. Je to příběh matky a jejich dvou dcer. Těm dcerám je něco jako těsně pod 18 a 12 let. Obě mají nějaké svoje problémy, no a ta matka se topí v dluzích. A když potom dostane výpověď, tak víceméně má dvě možnosti. Buď zaplatí ten svůj dluh, no a nebo teda zbalí prachy a s holkama vyrazí na takovou dlouhou cestu právě na sever, do Skandinávie. Chtějí se podívat na polární záři a na jeden konkrétní mis a spoustu dalších takových jako známých míst, které tak jako na tom severském kontinentu máme. A přitom vlastně se rozplétají ty jejich vztahy, ty holky k sobě zase hledají jako novou cestu, způsob, jak spolu komunikovat a je to tohleto strašně zajímavý. Do toho je tam samozřejmě i love story a potkávají se i s dalšími lidmi. Řeší se i vztah s otcem, který je opustil z určitého důvodu a prostě
Je to zajímavá kombinace a celou tu knihu jsem jako strašně, se mi dobře četla, ale musím říct, že mě určitým způsobem mírně zklamal konec. Neřeknu vám čím, to nechám na posouzení každého z vás, každopádně knížku doporučuji k přečtení, byť to prostě za mě není 5hvězdičkové hodnocení, tak jako odpočinková literatura, Cesta na sever určitě 100% ano. A když už jsem byla tady na téhleté vlně, řekněme, ženské literatury, tak jsem dostala chuť si poslechnout audioknihu Sedmi lhářky. Autorka Lien Moriarty, audioknihu načetla Tereza Bebarová, vydává One Hot Book. A já tenhle příběh znám ze seriálu. Ten seriál se mi hrozně moc líbil, ale vlastně svým způsobem tím, že vím, jak ten příběh končí, tak jsem si ho až tak moc neužila, protože prostě vím, jak to skončí. Stejně jako další příběhy Lien Moriarty, prostě jakmile znáte to rozuzlení, tak už v tom není ten drive, to odhalení. Takže jo, bylo to strašně super, dobře načtený, hezky zpracovaná audiokniha, tohle to všechno, o tom nemůžu říct půlku křivýho slova, ale prostě je to škoda, když v tom příběhu už znáte tu pointu. Tak, jinak samozřejmě Sedmi lhářky jsou, taky to bylo sfilmováno, že jo, nebo teda zeseriálováno, takže můžeme si být jistí tím, že to je jedna z těch lepších knih od Lien Moriarty. Já mám obecně s touhle autorkou takové jako kolísavé tendence, protože jsou knihy, které jsou fakt jako těsně super a jsou knihy, které jsou úplně totálně mimo. Takže pokud prostě od Lien Moriarty nic neznáte a chtěli byste něco zkusit, tak Sedmi lhářky rozhodně jo, protože prostě to je její víceméně asi topka toho, co napsala. No a poslední kniha, s tou půjdu do knihovny teprve za chvilku, je Solanin, část druhá. Je to manga. Já jsem tady o prvním dílu mluvila relativně nedávno, s tím, že prostě ten první díl má hodně pomalý start a já jsem se do té knihy pořád nějak nemohla dostat. Přičemž ale ten první díl končí poměrně značným cliffhangerem a vlastně celý ten druhý díl je potom jedna velká emocionální jízda, fakt nářez, o tom, co se stalo po tomhletom cliffhangeru. No, občas jsou tam i nějaké, řekněme, retrospektivní části. V podstatě Solanin je příběh skupiny mladých lidí, kteří se tak jako plácejí životem a koketují s hudbou. A právě na konci toho prvního dílu se tam stane jedna velká věc, která změní osud všech členů té kapely. A víc prostě nemůžu prozradit, protože to je tak silný příběh, aspoň pro mě, mě to v tu chvíli zasáhlo, byť třeba mě na začátku některý ty protagonisti štvali tou svojí životní nerozhodností, tak tady mi to celé jako sedlo dohromady, zároveň svým způsobem i chápu, byť jsem o více než 10 let starší než oni. Zároveň tady v tom českém vydání na konci jsou dvě kapitoly, které řekněme v tom úplně původním Solaninu nebyly, takže je tam i vlastně příběh jedné z těch protagonistek o nějakých 10 let později. A i to vlastně je taková zajímavá tečka zakončení téhleté série. Ano, je to manga, která má jenom dva díly, ne 150 jako všechny ostatní. Takže je to takový Murakami v manze. Pokud hledáte něco netradičního, tak rozhodně Solanin zkuste, ale jak říkám, je potřeba přežít tu pomalost a ten takový nějaký rozjezd toho prvního dílu. No, a teď se podíváme tady na tuhletu hromádečku. A ne knížky, které jsem si přivezla z knižního festivalu v Ostravě. Jako první mám Průvodce literární hysterii 19. století Karolína Zoe Meixnerová, tuhletu knížku, na ní jsem jako byla hodně zvědavá a Karolína tam v pátek byla, takže ji mám podepsanou. Tu knížku, ne Karolínu, knížku mám podepsanou Karolínu, to je jedno. A upřímně se svými čtecími návyky v posledních týdnech nevím, kdy budu číst lomeno jestli, nicméně je to rozhodně důležitý přírůstek do knihovničky. No, potom jsem samozřejmě nemohla tam nechat dva díly mangy Spy Family, což je moje oblíbená série, 6, 7. Upřímně to, že už je 7, mě docela překvapilo, takže myslím si, že ještě i teda 5. díl jsem nečetla, ale že ty budou teď někdy relativně brzo v mém nějakém shrnutí měsíčním. No a když už jsme u Japonska, tak jsem tam čepla ještě knížku Japonsko, Proměny země Sakur, vydává Lingea. To je strašně krásná kniha o proměnách, ano, jmenuje se to Proměny, takže o proměnách Japonska. Určité kulturní věci se tam vysvětlují a ty knížky od Lingei na japonské téma jsou celkem 3.
Takže vybrat si jednu byl fakt problém. A konkrétně tady v této edici mě zaujala i Korea a mají i Island. Takže prostě fakt krásné věci, které stojí za to mít v knihovničce, mít je vystavené. A samozřejmě pročíst, když na to dojde. No a když už jsme v těch cizokrajinných místech, tak tady mám antologii Jiný kraj. Vydává Golden Dog a je to antologie víceméně fantasy povídek. Je tam pár jako velmi zajímavých jmen, například Vilma Kadlečková nebo Jan Hlávka, ale samozřejmě i lidi, které třeba osobně znám a mám ráda, takže Lukáš Babrečka, Barča Vrbelová, je tam třeba i Petra Machová, Tereza Matoušková, takže pro mě zajímavá jména. Z toho důvodu jsem si teda Jiný kraj pořídila. Pokusím se ho přečíst ještě letos, ale neslibuju. To též platí pro další antologii českých, řekněme, fantasy, no, povídek. Je to teda Bizarro Fiction s názvem Bizarropolis, tohle vydává Karkosa. Bizarro u Karkosy už je taková klasika, takže vlastně Carlton Melik třetí, všechno je to Karkosa. Takže od stejného vydavatelství tady máme českou antologii. No, je tam i, je teda jeden příběh od toho Carltona Melika, ale jinak přispěli například Petr Stančík nebo Vilém Koubek, o kterém jsem tady mluvila na začátku, Karel Sikár Doležal a tak dále. Takže taky velká zvědavost. No a potom jeden takový speciální černý kůň, řekněme, a to je odkaz od Niny Wehe, což je teda švédská kniha. Já jsem se tam účastnila besedy s překladateli Severu, právě překladateli ze švédštiny a o téhleté knize mluvili ve smyslu doporučujícím, že teda se to sice prodává trošku jako detektivka, ale že to vlastně jako není detektivka. Takže tím způsobem, jak tam oni mluvili, mě nalákali, knížku jsem si teda šla koupit. Jo, je to velmi neplánovaný úlovek, řekněme. No a mám tady ještě jednu věc a to je další takový trošku černý kůň a už není teda z festivalu. To jsou Bohemian Royals, Lena Valenová a teda vydává Poenta. Nicméně, k téhleté knize jsem přišla tak, že když jsem dorazila na nádraží, tak samozřejmě vlak měl asi půl hodiny zpoždění, tak jsem tam zapadla do takového toho zlevněného knihkupectví. A tam byla velká spousta věcí, jako fakt, kdybych nemusela řešit prostor a peníze, tak bych si tam těch knížek koupila klidně pět. No nakonec jsem se rozhodla pro jednu, protože nebyla až tak drahá. A to teda Bohemian Royals, kteří mě zaujali, ani ne tak vydavatelstvím, jako právě tím pojetím toho příběhu, kdy se nacházíme v, řekněme, alternativní realitě Českého království. Nemáme tady republiku, na Pražském hradě sedí královský rod. A máme tady tragickou smrt krále, takže na trůn přichází, řekněme, druhý z bratrů, co se kolem toho semele. Ale je to prostě současnost a Česká republika. Takže jo, zní to velmi, velmi zajímavě a je to pravděpodobně jedna z těch věcí, do kterých se byť teda, když vidím tu tloušťku, tam mě trošku odrazuje, ale asi se pustím i relativně brzo. Ovšem samozřejmě přednost mají knihy s motivací výpůjční lhutou v knihovně, že jo? No, takže to je pro únorové video všechno. Děkuju, pokud jste to dokoukali až sem. Nezapomeňte na like a odběr, protože prostě chci zase tento rok udržet aspoň pár videí, abychom tady něco o té nové četbě měli a tak vůbec, aby to tady úplně neumíralo, že jo? Tak, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!